Takže nazdar, vítám vás u 9. dílu mého single player let's play na 1.2. Zpočátku bych chtěl říct, že mulťák ještě nebude úplně hned, protože jsme se nějak nesešli prostě. Tak jinak jak vidíte, offscreen jsem tady zase tak moc nebyl, akorát jsem v podstatě afikoval v trapce chviličku na 14 levelů jenom. A co jsem to ještě udělal? Upravil jsem tam tu trapku, takže já vám to rychle ukážu a v tomhle díle půjdem do netheru. Jak už máme diamanty, tak už nebude vůbec problém udělat bránu. Jo, tak já se vlastně vezmu ty diáče, abych tam nechodil na dvakrát a dolů pro obsidian. Protože potřebujeme blaze rody, aby jsme mohli si tady lak. Vezmu takhle. Potřebujeme blaze rod, abychom udělali braving stand, tedy stojánek na vaření. Jo, můj první diamantový krumpáč, ten si potom oenchantuju, jak to půjde. Protože jediný, co s ním vykopím, tak bude ten psák. Tady si tu levu nechám pod barákem, to se ještě může hodit. A já ho potěžím někde tady v podzemí, kde už je od přírody. Tak kde? Já vám teda nejdřív půjdu ukázat, jak to vypadá. Já myslím, že tady vlevo je obsah, tak já ho vezmu. Kde vlevo? Hlavně nespadnout. Takhle. Cože tady není obsah? No, tož. No problemo. Stačí to udělat tak, že tady si to na chvilku počarujeme. Tady si nějaké vyrobíme a zase vrátíme, aby to tady bylo pěkně přírodní. Tak a máme tady kvalitní obsidian. Tak ho potěžím. Kolik jich potřebujeme na portál? Ty jo, to je dost, tak já to možná udělám offscreen. Protože to je dost nudný. Ježiš, to jsem to udělal, já jsem blbej. Tak já to si udělám offscreen, takže krom střih. Takže jsem zpátky, jak vidíte, mám 12 obsidianů, což vyjde, takže jakoby udělám portál. Tady ty dolní tam v rohu nepotřebuju a nahoře to jde i na ty rohy. Takže to je dobrý, tak co teďka, to uhlí tady nechám, kašlu na nějaký těžení, jo, sakryt, já jsem přišel odproti, tak co přeším. Tak, teďka potřebuju hudy, já potřebuji se dostat k tomu, a, hosťák, na toho kašlu. Tady někde nahoru, já mě jsem úplně zapomněl, jak se tady leze nahoru, tam, jasně tady. Tady jsou schody. Takže teďka dojdeme k tým obtravce, jak vidíte, já jsem si tady udělal už pěkně cestu, tady mám takhle vydlažděnou. Tady jsem nechal železo, můžu vzít. Tak, tady takhle pěkně příchod, abych to přesně trefil. Dveře jsem si tady všude udělal, jak vidíte, všechno naprosto luxusní. Tady mám takhle pěkný vstup na tu horní část, tady mám i vidět na ty zombíky. Tak, co tady dál máme? Jo, tady normálně takhle, tady právě afekuju, normálně v pohodě. A tam právě potřebuju Potion of Harming, abych je mohl dávat vždycky všechny najednou a nemusel jsem je půl hodiny mlátit. Takže celkem praktická věcička. A takže proto potřebujeme ten Braving Stand na lektvar, jak jsem předtím tu větu nedořekl s tím Braving Standem. Jo, takže teďka máme, co jsme chtěli, obsidian, lak a kostě. Na něj kašlu. Ne, nechci umřít, nemám zájem, je mi líto. S tím choďte na někoho jiného, já nechci umřít. Dobrý, oni jdou do sebe, kámo. Já zdrhnu. Nenápadně. Tak co, jdou za mnou? Kamarádi, ježiš, tam jsou šípy a oni po sobě jdou. Teda. Tak a hlavně, že jsem se teda ztratil z dohledu. Snad už si mě nevšimnou. Oni se tam sami povraždí, jsou blbí. Ježiš, jídlo potřebuju. Jak vidíte, tam docela dost tady těch snílejch mastí trapky. Ještě jeden stack dokonce tady. Takže teďka jsem vyprázdnit inf. Já jsem furt neudělal to skladiště, protože jsem byl nějaký línej. Bouny, tohle. A prostě všechno, co půjde, tak tam nějak takhle narvu. Tak, jsem tam narval, co šlo, tady narvu zbytek, takže tohle tam vypalovat zatím, tady je to prázdný, tak já tam takhle hodím, raz, dva, tři, čtyři, pět, to by mělo stačit na to,
Tady hodím asi to dřevo, nebo to si vlastně můžu aspoň nechat polovinu. Semínka nepotřebuju, šípy by se mohly hodit na ghasty, mushroom nepotřebuju, tohle stačí trochu. Hoje nepotřebuju zapalovat, jo, ten se může hodit. Iron ingoty, proč ne? Truhlu fakt, že, no, můžu si jít, že se tam potom něco savenu u vstupu. Tohle si takhle připravím, tohle si připravím, nůžky nepotřebuju. Co bych ještě mohl potřebovat, já si tady prohodím, ne, nic. Meč, já nemám meč. Já jsem vlastně domátil. No, vidíte to. Já se zatím budu dělat železný, abych ten diamantový potom hnedka po vyrobení enchantnul, což zatím ještě moc nejde. Takže takhle, tak snad to mám všechno. A můžeme jít do netheru. Zapalovač tady si hodím vlastně už připraven. Připravím si ho takhle. Takže a nejdřív musíme vybudovat nějakou místnost na to. Já si ještě možná nějaký tenhle ten vezmu. Tak. Abych to chtěl udělat tady někde takový domeček venku, asi na ten nether portál. A asi jo. Takovou malou svatyni, kterou postupně přestavím na netherech, takže vlastně svým způsobem to zatím udělám jenom holej portál tady někde na louce. Celkem dál bych ho chtěl, aby mi tam nehůčel. Tak. Tak ho uděláme. Ono se když se dá přestavět potom, nebo nedá moc, ale tak snad to tady nebude nějak vadit. Přemýšlím, jestli to tady bude pěkné. Nebo ho udělat v podzemí. To je těžká otázka, co myslíte? To je fakt těžký tohle. Zval mě z toho hrubne v bedně, jak se rozmýšlím. Jo, udělám tam nějakou takový altánek s portálem. Jo, vychází to. Takže si rozbiju držku. Super. Portál bychom měli. Tak zažehneme. Tady si můžeme dát točky, aby až se budeme třeba vracet v noci. Tak aby tady bylo trochu světlo. A myslím, že jsme ready. Máme nějaký šípy, luk, fajné. Tak ještě počkám, až se dootrávím. Ještě 10 sekund počkám. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Může mít. To bude chvilku teďka trvat. Když ani ne. A nejspíš budu hledat ten hrad timelapsem. Nebo offscreen, nebo tak něco. Ježíš, já jsem malem vkročil do lavy. O, glowstone. Takže prvně uděláme nějakou takovou base. Takže tady to takhle zastavím cobblestonem. Tady to taky zastavím cobblestonem. Tak, abych se nemohl dostat do lavy. Tady udělám ještě tohle. Takhle. A nějakou... No, tady není předtím se chránit ani, ale tak... Můžu tady ještě udělat takhle zeď. No. Nemusí to být zase tak vysoký, jen takhle, abych se mohl chránit před pigmenem, a kdyby se nějaký odtud přišli. Protože tam teďka tímhle směrem chci něco vykopat. Jo, hnedka první co jsem zapomněl je krumpáč, protože já si nechci tenhle zničit. Tak si tady dáme krafťák a tady si uděláme tohle. Hotovo. Tohle si tady můžeme taky dát a tady si můžeme schovat ten diakrumpáč seed. No, nějaký blbosti. V celku, takže tohle nebudeme potřebovat, tady to nefunguje, tohleto. No, když tak na sousenci, tady to můžu domlátit, kdybych po cestě nějaký vzal. Protože budem potřebovat, vlastně jsem ale zapněl, že kromě toho Blaze rodu budu potřebovat netrvártky. Což je docela zásadní problém. Protože ty se musí pěstovat, takže budu potřebovat sousent. Jak jsme vysoko? 41, takže povrch je nad náma. Tak to budu muset jít
nahoru. A vím, že tady je jako automaticky docela světlo v metru, ale já tam chci mít prostě torčky, aby jsem aspoň poznal, že jsem tady už fakt byl. No, já to fakt miluju, tady to, když se člověk spawne někde v prčicích v tom metru. Tady už si můžu hodit tuhle ten červený nesmysl. Tady to můžu takhle udělat, aby se tady dobře chodilo. Ne, tam už ne. Takže, tady jsem někde slyšel, že tady hoří oheň. Jak jsme vysoko, 53. A myslím, že ještě víc by se měl jít. Jo, tady bych měl vlastně. Tohle. To. Vlevo slyším oheň. A pigmeny. Takže myslím, že jsme už na místě, tak takhle střihnu doleva. A jasně, už jsme blízko, bych řekl. Možná ještě trochu nad náma, tak já teda nevím, jestli to fakt. Bude. Tak bych řekl, že to je spíš někde vpravo. Tak co bude? Chci to najít. Já se tady na to domlátím krumpáč, to se neděláte srandu. Asi není, tak odkud, že slyším ten oheň. Tady. Tak čekat, já tam udělám tady takhle ještě schody. Já myslím, že už jsme dost vysoko. Šmáre, pane, tak já tu dám offscreen, tak buď mi čekejte. A, slyším gaz, tak už jsme snad blízko, tak dám teďka střih. Takže vykopal jsem se tady, ještě jsem kopal různě do všech stran a dostal jsem se aspoň teda do jeskyně. Sice to teda není žádný ten pořádný nether, ale tak co. Snad se tudy do nějakého toho pořádného netheru dostanem. Takže tady počorujem tohle. Svítící glowstone, tady jak český překlad by řekl světlit, což mi přijde velmi vtipné. Render necháme, aby tady nebyla tma. Tak. A půjdeme tak nějak na zdařbu. Tady, no super, tak jsme se vrátili nejspíš, odkud jsme přišli. Jo, tak se to musíme označit. Třeba cobblestonem. No, to nevypadá nějak zázračně, ale potřebuji tam mít cokoliv, aby jsem poznal, že tady už jsem byl. O, co tady? Chtěl bych najít nějaké místo pořádné. Tak co tady? Tady to určitě skončí a já se pekelně naštvu. Když už jsme v tom pekle, tak se klidně pekelně naštvu. No, teda jako super, já tady nemůžu najít zhola nic. Tak to je zlý. I hate this. Ježiš, nějaká hrozná díra dolů. Se nechce rozbít držku. Tak to jsem teda pekelně nevyžítal. Takovýhle podělaný nether jsem už dlouho nezažil, upřímně. Na co zapalovač, to asi ani nepotřebuji. Já si spíš budu značit cestu něčím přírodním. A nevím, jestli hlínu, nebo ten nether, takže on není z normálního světa. Tak, budu prostě chodit na zdařbu chvívkama a asi to teda střihnu zase, dokud nenajdu něco. Takže zatím čekejte.
Takže jsem zpátky, já jsem ještě mezi tím odešel úplně dopryč. Zdešte, tak. Se ještě rovnám, tak a jsem tady. Jak vidíte, našel jsem už nějakou pořádnou kejfku. Ještě to není ten pořádný prostor s lávovými jezerama, ale už je to teda konečně, tamhle už je host. Shit. Tamhle nějaký divně zbarvený netrek. A poměrek hast a tam je další. To je šosa v haj. Tady odtud jsem přišel a onika ukážu, jak je to hrozně daleko. Prostě jsem kopal podle zvuku hastů. Naprosto šíleně. Tady. Já to nějak propojím offscreen nějakou prostě přímou cestou s tím portálem. Ale bohužel teda nic lepšího jsem nesehnal. Nenašel, nevím jak to říct. Tady je jedna minikejvka, ale hnedka končí. Tak a tady prostě jsem kopal. Až semka, tamhle už vidíte kobl. Jak je ten východ. Jak říkám, je to pořádně dlouho, pořádně daleko, ale tak nebudu chodit až tam, takže já si hlavně ukážem. Teda se podíváme, jestli tam není něco třeba jako Nether Fortress, nebo... No, Nether Fortress, to je tak jediný, co potřebujeme. Protože tam najdeme jak Nether Wartky, tak všechno ostatní se budeme potřebovat, takže... Tady je to. Takže rozhodně se neplánuju pouštět do křížku s gastama ani s pigmenama. Takže se nám máme. Už nám dochází docela jídlo, ale to je fuk. A tady budeme muset udělat rychlej průběh. Proběhneme to tady. Tak, tady nikde nevidím Nether Fortress. Ale dobrý, už jsme se konečně dostali do pořádného Netheru. A, no boží. Máme Nether Fortressy s Blazem přímo na začátku a Soul Sand, super. Tak se jdem prokopat nějakou seriózní cestu. Ne, to jsem nechtěl. Ježišmarja, já mám tolik netherreků, že už mi to tam nevyjde. No tak já tam ještě něco vyházím. Já si bavím, že ten blíz do mě začne střílet na dálku. Já tady bych to mohl nějak zabezpečit proti pádu. Takhle, abych nespadnul. No, kašlu na to už. Prostě, hlavně ať už se tam dostaneme, jsem netrpělivý. To už jsem tady fakt dlouho kopal a hledal. Tak a... Tamhle je Blaze, tady si to takhle zazdíme. A jdeme. Máme to. Máme jeden blizzard, takže teďka se něčeho potřebujeme zbavit, tak se třeba takhle uděláme torče. Protože budeme nejspíš ještě brát nether... nether bricky. Co tam? A magma cube. Magma cube, toho samozřejmě zabijem. Proč bychom se ho měli bát taky? Takovej lomer. Dobrý, teď na nás nic nevyskočí. Oh, goodness! Help! Help! Doufám, že to není nehmotný tvor. Já se tady zatím najím. No dává velký damage, teda jak koukám. Já vlastně můžu takhle tady damageovat. Oh, když ty malí se sem možná už dostanou, to je zlý. Ne, nedostanou. Jo, tak ty malý už sem prolezou, ale ty už si v pohodě dám. No, tam to kašlu. Tak. To by bylo. Já bych chtěl najít Blaze spawner, ale tam je Blaze a tam na konci to vypadá na ty schody s těma wardkama. No, to bylo rychlý. Tak máme další Blaze rod, ale bych chtěl víc a hlavně bych chtěl najít jejich spawner.
A něco počarujem. Aby jsme měli jeden stack, přesně. A to nevíde, tam jeden nechám. Takže díky se jdem podívat na ty netrvátky. Ježišmarja, co to je za strašně pitomý ten... Fortress meter. Tam jsou blizové v dálce, tam už fakt asi bude spawnit někdy. Tak. Ano, jsme u netrvátek. Což je asi nejdůležitější surovina v netheru. Já tady jedny nechám růst, kdyby náhodou bych třeba tady ty ztratil nějakým způsobem. Tak, máme vartky. Tady to vypadá, že to končí. Tady to vypadá, že to taky končí. Tak tady ještě zčoříme tenhle soul sand, abychom si to mohli vypěstovat sami. Jo, takhle, ono by to nevyšlo. Hm. Já můžu sníst tady to upravené maso. Joha. Tak já ještě budu muset chvilku skákat, aby jsem ještě vyhladověl. Myslím, že to nebude problém s tím hungrem. Tak dělej, vyhladovi. Tak já to zatím... Jo, vyhladil jsem. Tak, tady počurujeme soul sand. Tak, ještě tady počuříme soul sand. No, teďka se nedostanu ven, super. Tady, já to můžu nahradit netherrackem, aspoň se tím uvolním místo v inventáři a nebudu tady mít problémy odtud vylejzat. Tak to by bylo. Já nevím, že si teda ještě něco budeme nabírat, takže tady vlevo jsou vzadu blazové, tady jsou, tady bude asi nějaký glowstone, tady tak svítí, není? Tak ne, no. Tady to vypadá jako konec, tak fajné. Projdeme tam za těma blazama a zabijeme je. Tak jo, blazové, kde jste? Ne, do vás nepůjdu, pigmeni. Jo, a oni asi zmizeli, jak jsem odešel dál. Co je tady? Tam to vypadá jako konec, tady to vypadá jako konec. Já teda potom budu muset si nějak to promyslet a udělat co nejefektivnější vstup do netheru. Od toho portálu, protože tady je v tom docela zmatek, ale tak, co už. Teďka se podíváme na druhý konec, tam to vypadá docela nebezpečné a nebudem sprintovat. Tak, co je tady? Tady je ten. Jo, tady jsem se ještě nedíval, tak tady to bude dobrý. Já si potřebuji najít spawner těch blazů. Ten je docela strategický. No, tak jako fakt super, to konec. A někde tady musí být ten spawner. Ty nedrády jsou prostě tak velký, že tady se člověk ztrácí. No, odkud jsem přišel, už ani nevím. No to je konec, co tady? Vypadá taky jako konec, i když tahle to asi zahýbá doleva ještě. Jo, už musím jít jíst stejky, to je zlý. No, tady to nekončí, tady to ještě vede do stran. A tam se to rozvětvuje. Jo, tak odtud jsem přišel, tak to vezmu tudy. Ale východ, čekat. Tady, já nevím, jestli to je ten východ. To odkud jsem přišel? No je to ten východ, odkud jsem přišel. No jo. Tak to zase jenom prozkoumat samozřejmě. Jsem přišel odsud. Já nevím, kudy teď. Tady a doprava, tam jsem ještě nebyl. Já tady musím být ten spawner blazů, ten je v každém hradě. Co by to bylo za hrad, kdyby tady nebyl ten spawner? To by byl nějaký divný hrad. A když to teďka nenajdu, tak to když to potom nějak offscreen tady pohledám. Ale
A myslím, že bychom to... A už něco slyším, tak snad se blížíme. Tam to je Goldstone a tady by... Jo, super, další patro a... O, už je slyším. Jo, slyším, hoši. Jo, dobrý. Tak tady mě nemusí být spawner, to je fajn. O, to prdela. To prdela, ty vole. Tak to je fajn. Jsem si vůbec neodmul, že chcípám. A rychle. Teďka teda pořádě rychle musíme. To bude sprint. Dokud nevyhladovím, tak teda, jako aby mi nezmizely věci, to by byl pluser. Dělej. No, super, až tady teďka budu půl hodiny chodit. Aspoň uvidíte, kudy vlastně vede ta cesta, ne? No, super, tady půl hodiny půjdu nahoru. Tak jsme tady. Teďka už tady se asi budu ztrácet, já jsem nedělal různé cesty do stran. Jo, že tudy to je. A vím, je to trochu zmatečný, ale nakonec jsem to našel. A tamhle už ten kobl. Jsem tady prostě chodil podle zvuku v ohně. Tak a už se tam blížíme. Tak, už jsme skoro tam. Přehlednost nade vše. No, tak tady budu muset... A do prdele, jak hást. Tak to bude hardcore. Do prdele. Ne, jak hást, ty mě nevidíš. Zapomeň na to. Ne! Hást. No, to je jenom na vybranou, tady to bude muset nějak proběhnout. Čekat, já se tady nedostanu doleva. Čekaj, já bude vlastní kouli. Za to myslím nějaký achievement, když člověk proti němu obrátí vlastní zbraň. Ale je to docela těžký. Ty jo. No, to asi nemá cenu. Nebo že by? Oh, sexy. A máme ghastýr. Tyjo. Super. Máme achievement a ghastýr a nějaký divný světlo je tady. Takže bomba. Ghastýr, to se dělají totiž lektvary regenerace, které jsou velmi důležité. Já jsem tady holýma rukama zabil ghasta, no to jsem docela borec. Tak hlavně se zvládnu toho dalšího. Do prdele. Ne, už to nebudu znovu zkoušet. Ne? Do prdele. Hej, to je psycho. Pane bože. Bože, ne, nezabíjej mě. Don't kill me. A potom budu muset udělat nějakou bezpečnou cestu. Kudy teďka tady? Rychle, sprintuj, dělej, než ty věci zmizí, to by byl bruser. Dělej, sprint. Kruci písek, tady, kde jsou ty schody podělaný? Tady někde byly ty pitomý schody. Tak snad tady, ne, tam ne. Tady zatím dlouho to nemusí. Ježiš, mě došlo jídlo. Došlo mi jídlo, help me. A je to tady, ne, ještě o jedno dolů. A stejně budou ty věci, a jsou tady.
Co, já to nemůžu vzít? Jo, aha, já mám tu gastýr. No tož tak to vyhodíme nějaké tyhle ty nesmysly. A super, tamhle to vypadá jako... Jo, to je spomner. O, moře lávy, tak bezva. Našli jsme konečně ten klasický nether, jaký mám rád. Mhm. Tohle nemá cenu ani. Do prdele. Co to jako bylo? Kde seš? Vo izdu. Ty jako jen tak ze srandy jako někde boucháš? Co nedělá, hele? No, tak. Tak nejdřív se vyhýlujem a pak půjdem teprve bojovat s těma blazama. Já tam mám oskin. Takže už jsem prakticky dohýlovaný, takže jdem. Takže double spawner. Jo jo, to je moje. Tak se jdem podívat. Tady on podle toho, jak rychle se točí, tak on se potom spawne. Takže budu připravený. Hadika to zrychluje, takže to bude co nevidět a už to bude každou chvíli. Roztačí se dost rychle. Teď to bude. Be ready. Já tady. No, to bylo rychlý. Tak jo, na dalšího nevím, jestli budu čekat. Podle toho, jak rychlý to bude. No, řekl bych, že to zrychluje. Jo, to určitě zrychluje. A už to přichází. Začí dost rychle. Že co nevidět se spawne. Teď. To je rychlý. Kolik máme? 4 blizzrody. Tak já ještě spadím k tomu druhému spawneru. Já jsem v pokušení, jestli tady budu nějakou farmu na ně. Ještě to je dost složitý. Oh, tak dva najednou říkáte, jo? Dva najednou říkáte. Tak co, aspoň z nich máme blizzrody. Ještě jednoho dáme, abychom měli 7 blizzrodů. A pak se asi offscreen vrátím home. Dělej. Pojď se. Jo, blíží se to, hodně se to blíží, už to bude. To bylo rychlý. Aha, ještě nemám blizzrod, tak se podíváme ještě k tomu druhému. Prostě dokud jich nebude mít 7, tak nejdu pryč. Ale tady myslím, že už jsem někde slyšel do toho blizzrodu. To, kde jste? Jo, tady. Jo, mám jich 7. Konec. Ne. Dál už ne, hoši. Tam už na to kašlu. Takže to by bylo. Já se podívám na ty souřadky tady. Minus 92 a minus 33. Minus 92, minus 133. Já přemýšlím, jak to udělat, aby jsem se třeba mohl dostat přímo do toho Nether Fortress. Ale oni ty... Já do tebe nechci mlátit, ale asi... No, takhle. Není úplně strategické pohněvat se proti sobě tyhle ty týpky. Hnedka na začátku. Tak, a už, já slyším blaze, my jsme asi nad tím spawnerem někde. Takže to je, zase si podívám na souřadky, který si potom, tam bylo minus asi 100, minus 100 zaokrouhleně, když to řeknu. Takže se podíváme, co je na druhé straně, tady. Tady to končí, takže tady je minus 52, minus 28. To zaokrouhleno minus 30, minus 30, takže super, tím jsme, myslím, že... Nevím, prostě potom to porovnám s tím, jaký je ten portál a nějak to propojíme. Nějakou přímou cestou, aby tam byl dobrý průchod. To já nějak najednou vůbec nehladovím, to je dobrý. Akorát on to potom přijde vždycky rychle najednou. Tady ne, tady. Já se naštěstí už docela pamatuju tu cestu. Takže teďka furt rovně. Ale už začínám hladovět, tak to zpomalím. Myslím, že tudy. A doprava. Doleva, to je jedno. Jo, já nevím, jestli ještě nevezmu nějaký soul sand, kolik máme, 19, tak můžeme vzít jeden, abychom měli těch rovných 20. A myslím, že si ještě užijeme docela legraci s těma gastama. Be ready. Jo, luk, jasně. Ten by se mohl docela hodit. Tak jo, jdem na to. Tady někde už bude
ten gaz docela blízko. A tamhle je, on ten blbec hoří. Tak co? Co myslíš? Ty vole, zapomeň na to. Do prči jsem, ale po mně druhej. A do prdele. Jsem se takhle schoval. Ale to je zlé. Mám něco k jídlu? No, nechci se kapitat stejkem. Já myslím, že to nějak dokážu přeběhnout. Jo, takhle blízko gásta jsem ještě nikdy nebyl. Oh, sexy. Máme gástír. Ježiš, tam jsou další, panebože. Tak máme dva gástíry, což je můj rekord osobní, tolik jsem jich ještě životě neměl najednou. Tak potřebujeme nějaký huby. A můžeme si potom udělat farmičku někdy. Aha, já nemám místo, co? No, vyhodím tady nějaký tenhle. Aha, ještě potřebujeme ty druhý huby. Tak co nepotřebujeme, ne? Tamhle se nebudu dívat. Já si můžu udělat vlastně tady. Ahoně. No, to jsem to zvoral. To hodně torček jsem tady. Jen tak ty stíky tady nechám. A houby počoruju. Kolik jich máme? 3 a 3, stačí. Tady ještě pozbírám. Kolik máme? 5 a 5. Fajné. Teďka tudy a doleva tady. Já stejně možná takhle hodím zase cobblestone, abych viděl tady, že to je. Tak jo, myslím, že už jsme si užili teda dost srandy a je čas na návrat. Já se podívám, jaké jsou tady souřadky. -51, -106. Takže jde to tímhle směrem, takže tam to bude. Kolik to tam bude? Minus 50 zůstává, ale bude to tak minus těch 30, tam bys to mohlo blížit k tomu. Jak byly ty vártky, tak to se docela blíží k tomu té pozici, takže to zkusíme nějak potom najít. Ale tady už jsem teda minus 19, 20, ale někde po levé straně a trochu šikmo, no prostě bys to ještě dalo docela dobře dohledat. Tak fajné. Katudy a potom asi budu afikovat v zombičí farmě. Ovládáme nějaký ty lektvarky. Takže já nevím, tenhle tím už musí být dost dlouhej. Tak já jsem si řekl, že je fakt ale mega dlouhý. Já jsem totiž prostě hrál. Teď, že se hodně z toho jsem byl mimo. A dlouhý to bude určitě, já se když tak mrknu na čas, čekejte. No, tak už máme 38 minut, což už je dost, takže, ale zase bych to nějak nehrotil. No, kudy teď jako? Třeba tudy to můžeme vzít. Takže už teda nebudu to zdržovat. A jaký jsme tady na souřadky? Minus 35 a minus 11. Je dobrý, tam jsme dost blízko toho, jak já se tam ještě zkusím dokopat, hele. Minus 39, tam to bylo nějakých minus 50 a minus 20, tak. Takže to bude tímhle směrem a hlavně trochu doprava, to je zajímavý. A tady prostě mám takhle chodbu, zkusím se tam teda dokopat, podle souřadek. A teďka tady doprava, no to možná bylo naopak zase minus 20 a minus 50, tak to nějak vykoumáme. Řekl bych, že tady to teda, tady je to spíš minus 20, minus 50, čekajte, já se podívám na to video zatím. Takže jsem zpátky, podíval jsem se, jak vidíte, jsem minus 49, 41, 29 a ty souřadky tamty jsou minus 52, 73, minus 22. Takže teoreticky bychom měli jít tady na minus 22, tady ještě asi o pár bloků tady. Jo, jsme přesně teďka na stejném tom, ale musíme ještě o 30 bloků nahoru. Takže uděláme schody.
Jejde, co jsem si udělal za blbost. A tam potom udělám žebřík asi. A už jsme tady. Teďka tady budu muset prokopat tady hodně. A ještě asi 10 bloků. A kam jsme se to dostali? Teda já jsem ale přesný. Až to bolí. Tak jsme to nějak zalogovalo. Ou. No myslím, že už je nejvyšší čas. Spálíme ty netraky. Hustý. Taky spálíme. Taky spálíme. To je dobrý, takhle zase budu pálit nepotřebné netraky. To je... Ou. Jsem blbej. No, tady to všechno zapálíme. Debile, já se sobě musím ještě nadávat. Tak jo, tam potom udělám nějaký schody a ten dom, už je to pekelně dlouhé, to bude prostě další díl, ne? Se stane. Vyzva, tady potom udělám nějakou svatyni, takovou, no ne svatyni, spíš antikristyni, protože to je peklo. A tady nakašlo nějaký dlouhý uklízení, prostě vyházím nějaký steky a tady těch blbostí a co budeme potřebovat, tak si uděláme teda ten, jak on se to vlastně dělá, takhle, o, já jsem to typnul, dobře, a zatím se ho dáme kamkoliv, on se dá když tak přesunout, že jo, takže se ho dáme zatím takhle k truhle, potřebujeme skotřis, tak čus, já vím, ona za chvilku přijde máma. Ježišmarja, teď jste tady asi slyšeli, já jsem si domluvil, že jsem to nejprnul, asi to měl vystříhnout, takže... No nic, prostě tady něco řešila segra. Fakt vůbec si to nevšimejte. Já se potom podívám, co jsem tam vlastně říkal, aby jsem tady vůbec něco vlastně řekl. Tak jsme si naplnili vodíšku. Ježiš, já jsem zapněla melouny. Já jsem musel říct vypěstovat meloun, abych měl ten hard main potion. Ona to kašlu asi. Tak zatím si můžeme udělat tyhle ty nesmysly. A pak budeme potřebovat teda glistering melon, tak já můžu, no to už je moc dlouhý, takže to necháme na příště, to budeme lektvařit a doufám, že jste si tenhle díl užili, že se podíváte na další díly, já tady jsem vypadl nějaký železo, že jsem tady neřekl na konci žádnou blbost a že mi dáte odběr, like, koment, opravdu komenty si vážím nejvíc ze všeho, protože to je nejdůležitější, jestli se nějak k tomu vyjáříte. A to je tak všechno, takže zatím nazdar. Jo, mám bych zapomněl ještě dneska, myslím, že vyšla 1.2.4 nějak, ale ještě když jsem to nahrával, tak ještě nebyla, takže zatím hrám na 1.2.3. Bude tam jsou jenom nějaký změny, že tam budou ty hieroglyfické bloky už k dispozici a kočky budou nějak propracovanější a pak, že tam budou už nějaká podpora pro mody. Jako, pro ty mody je to dost důležitý, ale mě to je zatím fuk, takže nazdar.